Kalendář farnosti Štěchovice, Vánoce 2021. Štědrý den letos připadl na pátek. Děti již několik dní budou mít prázdniny a tak se můžou těšit na setkání ve Štěchovickém kostele v 15 hodin na dětské mši svaté. Poté se můžeme společně vidět i s dětmi, i s dospělými ještě ve 22 hodin v kostele ve Slapech na vánoční bohoslužbě slova. A na Štědrý den ve 24 hodin se sejdeme v kostele ve Štěchovicích na půlnoční mši svaté. V sobotu 25. prosince na Boží hod vánoční a narození Páně se můžeme setkat při mši v 8 hodin ve svatém Kyliánu, v 10 hodin v kostele Petra a Pavla ve Slapech a v 18 hodin v kostele ve Štěchovicích. Na svátek svaté rodiny a na svatého Štěpána 26. prosince proběhne obnova manželských slibů při mších v 8 hodin ve svatém Kyliánu, v 10 hodin v kostele ve Slapech a v 18 hodin ve Štěchovicích. 31. prosince se tentokrát již v 17 hodin sejdeme na mši svaté na poděkování a rozloučení se starým rokem. V novém roce 2022, 1. ledna, což je sobota, proběhne mše k oslavě Matky Boží Paně Marii a Nového roku v 8 hodin ve svatém Kyliánu a v 10 hodin v kostele Petra a Pavla ve Slapech.